Čau, tady Filmambo, mám dneska pro vás jenom takovej rychlej tip, pokud nechcete utrácet za GoPro, kde vlastně výhoda GoPro je ta, že to můžete skoro přidělat kamkoliv, tak je vlastně takováhle klipsna, na kterou můžete taky dát foťák, kameru a můžete to taky prakticky přidělat kamkoliv. Já jsem třeba tohoto využil při natáčení laser game videa, kdy se na to dala ještě videohlava, protože samozřejmě nemůžete tu kameru ovládat tak dobře, když se vám to natočí podle toho závitu, je tam lepší samozřejmě mít nějakou tu videohlavu, jenom tak, a je možné na to dát i kameru. No a tu klipsnu jsme přidělali na zbraň hráčům, dali jsme teda na to videohlavu 600D Canon s Tokinou 11-16 a koukalo to těm lidem do obličeje a výsledek je zajímavý v tom, že se to neklepe, tím, že ta postava to drží v rukách, tak se to tolik neklepe. Neutrhlo se to, což je nejlepší. Jsme měli strach, že to třeba sjede a foťáky s objektivem budou na kusy. Takže to vydrželo. Samozřejmě jsme to dotáhli tak nějak, aby zase ta zbraň nepraskla. A jo, takže za 115 Kč takováhle volovinka